Já vás zdravím lidi, já jsem Lukas a vítám vás u mého prvního videa na mém kanále GTA 5 LCPD mod, neboli policejní mod do GTA 5. Doufám, že se vám tato tvorba bude líbit, pokud jo, určitě nechte komentáře, lajky, odběry. Vlastně budu tady ukazovat vlastně patroly, které tady budu dělat právě v GTA 5, v mém policejním modem. Jak můžete vidět, mám ho pošeštěný, mám tady český auta, český oblečení a všechno. Pokud by se vám tato tvorba líbila, tak určitě nemám problém s tím, že bych mohl třeba za nějaký čas stvořit návody, jak vlastně si postupně jak bych to řekl, modovat GTA 5, aby právě jste měli to, co já. A abyste si to mohli pořádně užít právě ten, ještě než bude GTA 6, GTA 5 právě i z nějak jako jinak než jako kriminální, tak jako policajt. Tak to by bylo k úvodu všechno a můžeme se pustit asi do mý patrole, tak já jsem ozval, že budu na patrole. Tak, jak můžete vidět, tak už jsem tady. Už jsem vlastně na patrole, už mám tady vystavený i moje autíčko, jak můžete vidět, je to Škodovka, kombíku. To je dispatch. Tak. Mám tady, teda, jak můžete vidět, policejní oblek. Dobrý, teďka něco řeší o tom dispatchi, já se omlouvám. Tak, takže, předtím, než ještě půjdu na patrolu, tak asi bych jel, určitě nepojedu sám, že to je docela dost nebezpečné, takže tady si přes Ultimate Backup portnu kolegu, který bude mít stejné oblečení jako já, vidíte, policie, vlastně to je i ten odznak, všechno. No a ještě, aby to nebylo tak obyčejný, tak jo, to ne, tak, tady, a můžeme si tady ukázat vlastně, tady si můžeme tak, já bych si dal, že jak je venku prosinec, tak bych si dal, že bude lehce sněžit. To bych dal, že bude jako lehce sněžit. Se sněženou, to bych nedával, že to bude klouzat, takže to bych zatím nedával. Ale ještě bych si dal takhle čas a dal bych si hezky jako večersky, taková jako noční patrola za sněženým Los Santos. Tak. Ještě si můžeme freezenout time, ať nám to takhle to, ať krásně vidět všechno. Tak. No nic, tak já myslím, že máme všechno. Že mám u sebe taser i zbraň, super. Tak. Nic, pane kolego. Já nám tady vezmu autíčko. Nasedněte. Tak, připotáme se a myslím, že můžeme jít na patrolu. Tak. Jinak jak vidíte, tak mám tady to policejní auto právě. Potom tady mám ještě záchranku a hasiče. Taky policejní také samozřejmě auta a vlastně české oblečení, tady je používají normálně. Takže tak. No vlastně taková, uděláme si jako patrolku, počkáme, až nám přijde nějaký call, anebo tady někoho zastavíme třeba na traffic stop, uvidíme. Já se vám ozvu, až budu mít nějaký call nebo nějaký traffic stop. No tak hlasil jsem vám tady, ještě jsem ani nikam neodjel a už tady mám výbuch. Tvoje, pozor, bouchá to. Kolego, pozor. Už musíme tady uzavřít silnici. Stavíme provoz a rychle. Potřebujeme zavolat rychle záchranku a hasiče. Dispatch, mám tady výbuch 2 aut na mý lokaci, pošel jsem hasiče a záchranku. Tak tohle jsem nečekal, teda abych se vám přiznal. Normálně jsem tady jenom takhle stál, že pojedu a zničit za mě vybouchly 2 auta. Vrejte se zpátky. Tady už asi záchranka nic neudělá. Jejte. Co dělá srandu, ne? Neúspěšný. Tamhle. Záchranka už asi nebude potřeba další. Povalili 2. Už vlastně nepotřebujeme. Díky, můžete jet. Takže nám teďka zbývá nic než zavolat koronery. Ještě je prohledám. O to asi nic nezbyla. Zavolám koronery.
Všude koronéra. A asi tam nejdou nějaký. To je sice takový dementní, nevadí. Takže, tady pro tohle auta určitě zavoláme odtahovku, protože ty už podle mě asi jako nebudou asi jako úplně jezdit už. Já asi vypnu dispatch, ať mi nechodí kole. Zásah výbuchem, no, jak to tady vybuchlo. A oni kontrolují tam toho. Konečně se tady se dostali hasiči, to trvalo. Nic a tady proto tak ještě zavoláme odtahovou službu. Co se tady může stát, je tomu tak. Tak ale dáme, že stojí úplně na druhé straně zácpy, takže si je takhle backspace si je takhle můžu právě jako přesunout k sobě. Takže si je přesunu k sobě. Ty koronery jste úplně srazit nemuseli. Nevadí. Už mají obě dvě auta. Můžete jet. Tak co? Zase výbuchem, je mi to jasný. Tak já tady ještě se píšu rychle. Já myslím, že můžeme pomalinku asi už odklidit silnici a můžeme ji začít jakoby už pouštět asi. Nic, můžeme pokračovat. Tak, aby jsme se tady teďka nenudili. Aha, no tak se nudit asi nebudem. Ale abych spíš vzal něco jiného. Abych vám tady pořádně ještě ukázal, co tady všechno mám. Takže já se tady podívám a mohl bych vám ukázat tady. Právě mám tady různý kalouty, co už jsou vlastně ty. Můžeme si tady dát nějaký třeba neobvyklý kol, třeba... Co tady máme? Třeba fake call. Falešný volání. Máme jít pod kodem 2. Takže pojedeme pod kodem 2. Je to na La Puerta Freeway. Tak, podle toho by to mělo být někde tady. Ale nikoho tady nikde jako nevidím, ani pod tím. Ještě můžeme tady tam nahoru se podívat, tady se takhle do té uličky, jak je tady nahoře hned. Pozor. Tady někdo je. Tak. Dobrý den. Děkuji, že jste přišli tak rychle, slyšel nějaké divné jako zvuky, jak nějaké exploze nebo něco takového. OK. Zkontroloval jste to? Ne, byla jsem staršená, tak jsem vás zavolala. Dobře, podíváme se. Máme být opatrný. Dobře, tam vzadu slyšela něco, co by mohlo být jako... Nějaký výbuch, jako nějaké exploze, nebo takového se bála, že to je jako to. OK, takže si sedla. Že se nikoho volat nebudeme, ale budeme opatrně. Co to je? Co se to stalo? Co to bylo? To jsem tam nepochopil, tak to bylo zajímavý. Na tomhle kole jsem ještě nebyl, že jsem nevěděl, co o to mám čekat. A jak teďka jako vstanu? Já bych rád ale vstal. To já nebudu vstávat.
jsem stál? Já jsem tady nepochopil, tak to počkat. Je tady ještě někdo? Není. Tak to teda bylo dost zajímavý, teda, tohle jsem tady nečekal. My to tam ještě s paní dořešíme a ozdu se, až budeme mít nějaký další kol. Nebo někoho zastavím. Attention all units. Security details requiring assistance in Vespucci canals. Jo, už se dlouho nic nestalo, to naposledy jsme měli tamto. To bylo celkem divný, ale teďka jako žádný kol, nic, tady prostě projíždím. Ať se tady to, koukám, tak všichni dělají, jako dodržují předpisy, to se mi teda nezdá, všichni dodržují zákon. Když tak tam portnem nějaký poslední, že už vypadá, že bude den, takže nějaký poslední ten. Tady kol. Attention all units. Officer needs immediate Máme tady officer down, no, tak na to můžeme respondovat. has been fatally shot on West Postřelen dokonce. Boulevard in Pacific Bluff. Jedeme pod kolem 3. Už tam zavoláme určitě ještě 1 minutku navíc. Tak tohle jsem tady nečekal, OK. Assistance needed on West Eclipse Boulevard, Morningwood. Copy that. Taking a look. Máme, dispatch, máme vizuál na suspekta. Nepřibližujte se, stůjte. Suspekt je na útěku. Dobře kolego, dobře jste ho tejzl. Ruce, chci vidět ruce, odhoďte zbraň. Vrhněte se na zem, běžte na něj kolego. Spoutej toho. Tak v momentální chvíli jste byl začen za napadení policisty. Řekněte mi vaše údaje. Na vás vydám zatykáč. Dobře, máte o sobě něco ostrého, kromě té mačety, kterou jste tady zahodil? Se o tom rychle přesvědčím. Dobrý, tak zavolám pro vás eskortu, to vás přiveze do věznice. Assistance required on West Eclipse Boulevard in Pacific Bluff. Assistance required on Tak, eskorta už se ho přivezme. Eclipse Boulevard. Super, a já se tady postanu ještě rychle o to těch aut, co přijelo, tak co se dá čekat taky. Myslím, že pro to okolí stejně nikdo není, jo, už se vrací. A jak můžete vidět, tak mají normálně už policejní ty obleky. Tak, ale tady musím poskytnout první pomoc. Zkusím ho ještě oživit. Na záchranu čekat nechci. Jo, tyjo, povedlo se mi to. Tak to jo. Tak. Už je to v pohodě? OK. Máme hotovo. Tady je to vyřešení, on potom odjede, jestli se zpamatuje. Tak jo, kolego, nasedněte. No a takhle bych se chtěl s váma dneska rozloučit. Doufám, že jste si se mnou mojí patrolu tady takhle ve hře GTA 5 a Speedy Farm moc užili. Pokud se vám bude video líbit, zanechte like, odběr a napište do komentářů, pokud byste chtěli víc takovýchhle videí. Tak jo, tak já se s váma loučím zatím. Čau.